Otroctví. Třetí část. V minulé části tohoto cyklu jsem povídal o tom, jak probíhalo otroctví v Africe. Zatím jsem se nedostal k tomu, když se pořádali na africkém pobřeží doslova nájezdy lovců otroků v podání Arabů, kteří byli od počátku jejich náboženské ideologie největšími otokáři vůbec. Budu se tomuto faktu věnovat později a podrobněji. Teď jsme však v době, kdy se Afričané, konkrétně různé africké kmeny, mezi sebou naháněli a prodávali své vlastní příslušníky a příslušníky vedlejších kmenů Evropanům do otroctví. Zpočátku se afričtí otroci a především otrokyně prodávali právě na arabské trhy, kde většinou velmi mladé černošky končily jako halemové souložnice bohatých šejků. Jenomže s rozvojem průmyslu, vědy a lidského poznání se změnily i podmínky otroctví v samotné Africe. A o tom bude nyní řeč. V době, kdy se Evropané seznámili s cukrovou třtinou a její produkt cukr jim velmi zachutnal, protože do té doby sladili Evropané pouze medem, cukrovou řepu ještě dávno neznali, pokoušeli se pěstovat v třtinu i na evropském území. Jenomže klimatické podmínky zde nebyly tak příhodné, málo tepla a proto se rozhodli, že přenesou pěstování cukrové třtiny ve velkém na území, kde toho tepla je více. Začaly vznikat první třtinové plantáže, kdy bylo zapotřebí mnoho pracovních sil. A jelikož bylo až moc dobře známo, že nejlevnější pracovní sílu představují otroci, začaly je na plantáže dovážet ve velkém. Některé koloniální státy proto dovážely otroky do Jižní Ameriky a na ostrovy ve stejném klimatologickém pásmu. Ovšem Portugalci na to šli jinak, ekonomičtěji. Namísto toho, aby zakládali třinové plantáže, Bůh ví kde, a otroky prasně dováželi, začali zakládat plantáže třtiny přímo v Africe. A v roce 1500 začali pěstovat cukrovou třtinu na ostrově svatý Tomáš. Také tento ostrov sami objevili, bylo to v roce 1471, a velmi rychle poznali, že se náramně hodí k pěstování třtiny. Ostrov leží nedaleko kontinentu, teda afrického, v Ginejském zálivu a o tam to bylo, co by kamenem dohodil do tehdejšího Konga. Jeho král jmenoval se Alfonso Mbemba Nzinga a ten nastoupil na trůn v roce 1506 a byl křesťan, stejně jako jeho otec, který na víru předstoupil, přestoupil pod vlivem portugalských misionářů. Tento král tedy Alfonso Mbemba Nzinga, byl tak žádosti v evropských moderních vymožeností, že Portugalcům ve velkém prodahoval do otroství své vlastní poddané. A vůbec se nemuseli něčeho špatného dopustit. Prostě potřeboval například tři otroků, tak poslal do jakékoliv vesnice své vojáky, lidi z té vesnice pochytal, všechny schopné otroství pak prodal Portugalcům, a ty, kteří se do otroství nehodili, především staré lidi a velmi malé děti, které by nepřežili pochod s dřevěnými jihy na krku a vzájemně propojené do dlouhatánského průvodu, dali jednoduše povraždit a vesnici spálit. A jelikož byl tenhle křesťanský král opravdu nenažraný a lačný po evropských vymoženostech, drancoval svou zemi neustále. Jedna výprava dorazila i s přeživšími otroky a druhá již vyrážela na další lov, a na lov na lidi. Například v roce 1523 Portugálci ze země vyváželi dva, ale většinou až tři tisíce otroků za rok. A to ještě musíme vzít v potaz, že mnohdy až polovina otroků pochod na pobřeží a na lodění nepřežila. Jenomže pak zase tomu králi chyběli daňoví poplatníci, protože i v Africe, a tehdy se tehdy museli platit daně, ale hlavně začala velice chybět místní pracovní síla. Prostě najednou nebylo dost lidí na to, aby obdělávali své políčka, odevzávali pot své potravinové dodávky. Z jejich švínosu žil i sám král. A tak v roce 1526 byl král před útpadkem, ale také před vylidněním. A proto se ten král rozhodl, že... Obchod s otroky značně omezí. Království se poté opět po několika, po několika letech začalo zalidňovat a začalo opět prosperovat. A tak se zde otroctví a tím pádem lovy by na lidi se zase začalo provozovat. Nakonec toto království Konga vydrželo až do poloviny 17. století. Portugalci své aktivity ale přesunuli. V roce 1576. Založili nové významné středisko s obchodem s otroky v Luandě a odtud vozili otroky nejen do své země, tedy do Portugalska, ale i na Madejru a také na již zmiňovaný ostrov svatý Tomáš, kde měli ty své plantáže. Ale potom, bylo to od roku 1532, začali vozit Portugálci otroky i do Ameriky. Bylo to proto, že americké domorodé obyvatelstvo bylo nejen vybíjeno prvními osadníky, ale hlavně masově podléhalo epidemiím evropského původu. Na něž nemělo tamní obyvatelstvo naprosto žádnou imunitu. Zatímco pioníři, tak se nazývali první dobyvatelé severoamerického kontinentu, hravě překonávali obyčejnou chřipku, na její virus vymírali celé vesnice Indiánů. V té době se ale jednalo o zanedbatelné počty otroků. Jejich bům měl teprve nastat. Od roku 1540 se však cukrová třtina začala pěstovat i v Brazílii a bylo zapotřebí velmi mnoho otroků, protože se zde zakládaly skutečně ohromné plantáže. No tak on taky cukr byl velmi výhodná v obchodní komodita. Místní indiáni se jako otroci neosvědčili, ty jeho američtí. Byli slabí a brzy po umírali. A tak se jako nejodolnější i vzhledem ke své vyšší imunitě ukázali právě otroci Afričtí. Koncem 16. století pak právě do Brazílie směřovalo 80% afrického vývozu otroků. A právě Jižní Amerika se poté stala největším dovozcem otroků. A to nejen Portugalci, kteří zde pomalu začali ztrácet vliv pod náporem větších a silnějších kolonizačních a otrokářských států. Nejprve zničili výhodný ševs z otroky portugalcům nizozemci, kteří se nejdříve zmocnili severní Brazílie. A to, to bylo roku 1630. Potom původně portugalské Elmíny, to se stalo roku 1637, a přechodně ovládli i Luandu v Africe, to se stalo v roce 1641. A poté začali velmi levně, za to však ve větším množství, vyvážet otroky hlavně do střední Ameriky, kde rostly plantáže jako houby po dešti. A bylo zde zapotřebí stále více pracovních sil. Jenomže ani nizozemci si své pozice hlavních vývozců otroku neuhájili a museli vyklidit pozice před hlavními koloniálními mocnostmi, tedy Velké Británii a Francii. Tyto státy si zřídili státní obchodní organizace s otroky, ale nejen s nimi, i s vývozem všech komodit pěstovaných a těžených ve státech Jižní a Sední Ameriky, aby je později vystřídali zcela soukromé společnosti, obchodující s velmi výhodnou komoditou. A tou komoditou byly právě otraci. <kly> tyto společnosti sídly hlavně v anglickém Liverpoolu a francouzském Nantes a lovili lidi a obchodovali s nimi tyto společnosti ve například na někdejší francouzskou kolonii Haiti, byl dovezen téměř milion afrických otroků. Mimochodem, byli to právě afriští otroci, kteří na Haiti v roce 1791 uskutečnili úspěšnou spouru. Ale to je již jiný příběh. Kam se však hrabali všechny evropské otokářské firmy na Araby? Ti byli, jak jsem již říkal, od počátku vzniku islámu těmi největšími otrokáři v dějinách lidstva, a jsou jimi prakticky dodnes. Arabové z Afriky odvlekli do otrostí v 18. a 19. století přes 18 milionů lidí, ze kterých udělali otroky. A to byla jenom třetina těch, kteří přežili. To znamená, že dvě třetiny otroků, kteří byli úloveni, nepřežili transporty po souši i transporty na lodích. A podle toho vidíme, co čeká Evropu? Když se nájezdu Arabů nijak nebrání, a nejen jim, musíme si uvědomit, že dnes je již i celá severní polovina Afriky muslimská. A právě odtamtud proudí tisíce a tisíce imigrantů muslimů. Takže i od nich můžeme očekávat přesně věznění Koránu, že si budou chtít udělat z nevěřících Evropanů, tedy z káfirů, nás všech, z hlediska Koránu samozřejmě, novodobé otroky osobní období masivního vývozu otroku z Afriky však nemělo význam jenom z lidského hlediska, tragický, ale i demografického. Neustálými hony a lovy na lidi se v některých nejvíce exponovaných oblastech Afriky projevil nedostatek obyvatelstva. Například tomu tak bylo v Angole. V jiných částech Afriky byly však reálné dopady přítomnosti a činnosti Evropanů docela sporné. Africké kmeny a jejich příslušníci intuitivně začali zvyšovat porodnost. Musíme si uvědomit, že lidé museli mít mnohočetné potomstvo, tedy v Africe, které by je pak ve stáří uživilo. A navíc mezi všemi africkými kulturami a kmeny byla velmi populární činnost směřující ke zvyšování populace. Ostatně, tato činnost Afričanům zůstala dodnes. Podívejme jen na Nigérii kde se zvýšil počet obyvatel ze 40 milionů v 60. letech minulého století na dnešních 200 milionů, což ji činí sedmou nejlidnatější zemí světa a je velkou většinou osídlena muslimy, kteří se ve velkém počtu hrnou k nám do Evropy, právě z Nigérie, ale zpět k přítomnosti Evropanů v Africe a jejich otokářské činnosti. Ke snížení tehdejší populace přispěly i zavlečené nemoci z Evropy, se kterou se tamní africká populace nedokázala vyrovnat. Před příchodem Evropanů do Afriky tam některé nemoci, například obyčejná chřipka, vůbec nebyly. Ale také pohlavní nemoci. To byl další velký mor a bič na místní obyvatelstvo Afriky. Na druhé straně Evropané velmi významnou měrou přispěli ke zlepšení výživové situace Afričanů. Když tam přinesli velmi výživné plodiny, které Afrika předtím neznala, například manihot a nebo kukuřici. Významným faktem pro rozvoj afrických zemí přinesly také evropské vynálezy a novodobá technika, například železné pluhy tažené voly a mnoho dalších. <kly> Tudíž nelze jednoznačně říci, že by vliv Evropy v dobách rozvinutého otrokářství byl pro tento kontinent jenom zhoubný. Na závěr se ještě podívíme na to, jak se rozvíjel obchod s africkými otroky v průběhu staletí a jejich vývoz na jiný kontinent. V letech 1450 až 1600 bylo z Afriky uloveno a odvezeno 367 tisíc otroků. V dalším století, tedy od roku 1601 do roku 1700, to již bylo 1 868 000 otroků. Nejvíce jich ale bylo z Afriky vyvezeno v následujícím století, tedy od roku 1701 do roku 1800, jich bylo odvezeno a rozprodáno 6 133 000. Neuvěřitelné číslo. V následující století, tedy od roku 1801 do roku 1900, vývoz ulovených a zotročených lidí poklesl ale i tak jich bylo 3 miliony 330 tisíc. Poté koncem 19. a počátkem 20. století byl obchod s otroky postupně zakazován a fakticky skončil. A i když až do dnešních dnů prakticky otrokářství ze světa nezmizelo. A nyní přejdeme na jiný kontinent. Podívám se na to, jak vypadalo otroctví v Jižní Americe. Počátek otroctví na tomto kontinentu začalo mnohem později než na ostatní kontinent. Nevíme, jelikož nejsou písemné ani jiné doklady o tom, že by v Jižní Americe existovalo otroctví i před nástupem kolonizačních snah Evropanům. Vědci vycházejí z podkladů a vědomostí z jiných kontinentů a zemí, však předpokládají, že s největší pravděpodobností i zde existovalo otroctví dávno před dobou, O které to z podkladu víme, a pravděpodobně si jihoameričtí indiáni navzájem zotročovali a využívali své příslušníky navzájem. Doložené otroctví v jihoamerických zemích začalo až se vpádem kolonizátorů, především Franciska Picára. Ten po ovládnutí chtěl místní inky využívat jako levnou pracovní sílu, ale hrdí inkové to odmítali před ponížením a zotročením utíkali do hor a vedli z partizánské boje. A proto začal Pizarro nejdříve otroky dovážet z Afriky a potom ale mu to, se mu to zdálo drahé. A tak začal zotročovat i místní kmeny. Ale v podstatě na dovážených otrocích z Afriky nebyli závislí jen Španělé, ale i Portugalci, kteří především ovládli Brazílii. <kly> Faktem je, a v podstatě lze říci, že u Španělů bylo zotročování místních lidí spíše výjimkou, nežli pravidlem. A nejrozšířenější byl právě dovoz otroků z Afriky. Portugalci na to šli ale jinak. Ti zpočátku doslova podnikali vojenské výpravy do odlehlých krajů tohoto kontinentu, tedy Jižní Ameriky, a lovili lidi, aby z nich nadělali otroky. Dokonce tyto výpravy a lovy lidí Podnikali Portugalci i na území patřících Španělsku, ale i na území tzv. jezuitských redukcí. Jezuitské redukce, co to vlastně bylo? Byly to indiánské obce zřizované v 17. a 18. století jezuitskými misionáři. Tyto obce ale měly značnou autonomii a specifické společenské uspořádání. Takže jsou někdy historiky nazývány jako jezuitský stát nebo dokonce jezuitskou republikou. V těchto jezuitských redukcích však byli všichni jejich obyvatelé svobodní <kly> a jelikož museli pracovat na latifundiích, které přinášely zisk, nepracovali však zdarma jako otroci. Nýbrž od jezuitů pobírali plat. Lze říci, že takovýto indiánští dělníci byli námezními dělníky v pravém slova smyslu a nikoli otroky. A právě sem podnikali portugalci vojenské otokářské nájezdy a lovili zde otroky. Koncem 18. století však tyto jezuitské obce nebo státy zanikly. A to bylo po rozpuštění jezuitského řádu a vyhnání jezuitů ze země. Následovalo to, co přijít muselo. Tyto vcelku úspěšné obce se hospodářsky zhroutili, neboť jejich obyvatelé sami nedokázali pokračovat v díle evropských jezuitů a zanikl. V dobách, kdy však ještě jezuité tyto obce spravovali a vedli a portugalští vojáci na ně podnikali nájezdy, při kterých zajímali obyvatelé těchto redukcí, aby z nich nadělali otroky, a to se domorodcům pochopitelně nelíbilo, a jezuitům taky ne. Samozřejmě. A tak jezuité pro domodor, domorodé muže zakoupili moderní zbraně. Bývalí vojáci v řadách jezuitů je vycvičili a následně pak Portugalcům uštědřili dvě zdracující porážky v bitvách. <těk> Ta první bitva se konala v roce 1639 u Gazapá a písemné, teda to je řeka, a písemné doklady o této bitvě nejsou ví se jen, že indiáni Portugalce drtivě porazili. Těm se to ale hrubě nelíbilo. Kam by hrdí portugalští vojáci přišli, kdyby je měli porazit v bitvě špinaví otroci, jak totiž domorodým indiánům říkali. A tak se na ně v roce 1641 vypravili opět a strhla se bitva u řeky Bororé. A my se na tuto bitvu podíváme. <kly> bitva se odehrála přesně 11. března Zmiňovaného roku, tedy 1641, a byla to jedna z nejdůležitějších bitev vybojovaných v Jižní Americe. Indiánské milice nejednalo se tudíž o žádnou pravidelnou indiánskou armádu, ale o dobrovolníky. Zorga ty milice byly zorganizované a vyzbrojené právě jezuité, Jezuity a byly to indiáni z kmene Guaraniů žijících právě v těchto jezuitských redukcích. Tato indiánská milice doslova rozdrtila obrovskou výpravu portugalských otrokářů. Proti sobě stála na jedné straně indiánská milice kmene Guaraniu z jezuitských redukcí a proti ním portugalští otrokáři ze São Paula. <coughs> Byli indiánů indiánům. Byli dva. Byl guaranijský náčelník a vojevůce Nikolás Guirú. A jemu pomáhal další z indiánů Ignacio Ab Abiarů. Portugalcům velil vrchní velitel otorkářské a vojenské výpravy Manuel Pires a měl krucet pod velitele Heronima Pedrota de Barros. <köhem> Indiánské milice tvořilo asi 300 vycvičených střelců s pálných moderních zbraní a vedle nich bojovalo přes 4000 indiánských bojovníků s jejich tradičními zbraněmi. Portugalských otrokářů, dobře vyzbrojených, bylo 450 a s nimi přitáhlo i 2700 indiánských sluhů a otroků, většinou z kmene tupíjů. U nich, z nich byla část indiánů svobodná a byli spojenci Portugal. Po nejsou nejsou vůbec známé počty strát z indiánských milicí. To se nikdy neuvádělo. Za to téměř všichni portugalští odrokáři byli v bitvě pobyti a většina jejich indiánských spojenců, ale i sluhů a otroků, kteří přežili, ze služeb Portugalců tekla. O tom, že se na jezuitské redukce chystá velká otokářská výprava, se vědělo z různých náznaků. Jezuité a jejich indiáni byli totiž varováni velkým množstvím volně plovoucích kánojí, které unášela tehdy náhlá a rychlá povodeň. Vysaní průzkumníci objevili skrývající se uprchlé otroky, které hledali otrokářské portugalské hlídky a indiánští průzkumníci s těmito portugalci s těmi hlídkami svedli 25. a 26. února několik menších šarvátek. Především proto, aby získali čas nutný ke schromáždění indiánského a jezuity vyzbrojeného vojska. Ony zmiňované průzkumné oddíly se poté museli stáhnout na domluvené schromaždiště, protože se proti ním vyhrnula veliká síla otroka. A přišel, pak přišel 11. březen roku 1641. Otokářské vojsko i se spojenci ve veliké flotile kánojí postupovalo po řece a hledalo indiánské vojsko, to bylo ovšem ukryto v husté vegetaci, lemující břehy řeky Boroné. V tom se z úkrytu vynořila flotila kánojí indiánského vojska. Byla totiž skryta za větvemi stromů, které dosahovaly až hladině a překvapené a nepřipravené otrokáře zasypali deštěm kulí z muške. Ze břehu je podpořili oddíly vyzbrojené luky a praky. Otrokáři rychle otočili se a ujeli. Přitom jich zde ale mnoho padlo nebo bylo zraněno střelbou, a to jak z mušket, tak i z luků a prachu. Otokáři ujeli rychle po proudu řeky, pak vystoupili a rychle vybudovali improvizovanou pevnost chráněnou dřevěnou palisádou. Čekali, že vojsko jezuitských redukcí, naplněno euforií ze známého předchozího vítězství na řece, na pevnostku rychle a zběsile zautočí, a oni je. Zásluhom mnohem větší palebné síly, přesnější střelby a opevnění, chránící je před jejich střelbou, totálně zničí. Jenomže Portugalci nepočítali s jednou věcí. A to s tím, že v řadách jezuitů se nachází poměrně hodně bývalých vojáků, znalých strategie a taktiky. A ti dokázali udržet. Nedočkavé indiánské bojovníky na úzdě a nedovolili jim vyběhnout z ochrany lesního porostu a v podstatě se nechat postřílet. Namísto toho celou pevnostku právě na radu bývalých vojáků, jezuitů, obklíčili a pouze ostřelovali ty, kteří se chtěli z pevnůstky vydat na lov nebo do řeky provodu. vodu. Ostřelováním se také nikam nedostali, ostřelovaní se také nikam nedostali. A jezuité indiánů radili, aby i nadále vyčkal. Portugalcům a jejich indiánským spojencům v pevnůstce pak velice rychle došly potraviny i voda a Tupíjové, což byl spojenský kmen Portugalců, si velmi rychle uvědomili beznadějnost situace svých nemilovaných spojenců, kteří je k soubě připoutali násilím a tak začali houfně dezertovat. Někteří z nich okamžitě začali utíkat ke svým vesnicím a snažili se chránit před střelbou kličkováním. Stříleli totiž po nich obě strany. Jiní z tupíjů, toť udělali chytřejí, vzdávali se jezuitům a prosili je, aby je přijali do svých redukcí. A ti jim samozřejmě velice rádi a ochotně poskytli azyl, a tupíové zase veškeré a přesné informace o situaci otrokářů v pevnůstce. Několik dalších dní se zoufalí hladoví a žízniví otrokáři pokoušeli s Indiány vyjednávat. Ale ti veškerá jednání odmítali a jen čekali, kdyby mohli otokáře pobít na žádný návrh kapitulace a svobodného odchodu i za přísliv, že již nikdy otrokáři jejich redukce nenapadnou, nebrali vůbec žádný ohled, a náčelníci se dokonce odmítali se zástupci otrokářů byt jen sejít a jedna to dalším postupu. Nakonec se zoufalí Portugalci pokusili o průlom. Ten se jim podařil. Oblehací síly kolem pevnusky kolem dokola nebyly příliš silné. Nakonec proč by museli obléhat ve velkém počtu celou pevnostku, když na to stačili strážní oddíly. Za to však indiáni velikými silami obsadili všechny možné ústupové cesty Portugalců. Byli ukryti v pralese. A po úspěšném průlomu Portugalci zamířili k řece, aby se nalodili a odpluli do bezpečí. A jenom, že právě na to indiáni čekali. A totálně přístup k řece po zablokovali. Portugalcům nezbylo nic jiného, než se pokusit proplížit se k řece, a lodím pralesem. Ale tam byli indiáni přece doma a také s touto eventualitou počítali. A tak Portugalce v pralese lovili jako zvěř. A byli se úspěšní. Portugalců se domů vrátila jen hrstka, malá část. Hrstka šťastlivců. Ostatní valná většina byly nemilosrdně povít. Jenomže, jak jsem mi říkal, ani tyto jezuitské redukce, tedy vesnice, neměly příliš dlouhého trvání, jen do doby, kdy byl jezuitský řád zakázán. A tak v Brazílii trvalo otroctví ještě dlouho. A ještě dlouho byly lidé lovině jako zvěř. A to nejen Evropany, ale i různé jihoamerické kmeny se napadaly a zajatce pak prodávali do otroctví. V zemi vzniklo mnoho ohromných plantáží a otrocká levná pracovní síla byla velice nutná a tím pádem i žádaná. Čehož místní kmeny hojně využívaly k vlastnímu oboháce. Paradoxem, Paradoxem bylo, že pokud mezi sebou bojovali dva kmeny, tak zajatce z obou kmenů pak prodávali stejnému nákupčímu otroku. Takže se nakonec sešli příslušníci z nepřátelných kmenů pod jedním otrockým jem. Konec otrokářství v Brazílii a v podstatě v celé Jižní Americe přišel až 13. května roku 1888. To podepsala princezna regentka Izabela takzvaný Zlatý zákon, který vstoupil v platnosti právě v uvedený den a tím zákonem bylo otroctví zrušeno a postaveno mimo zákon. Jenže tento lidský zákon vedl paradoxně k pádu brazilské monarchie a tedy i princezny Izabely. Rok později totiž rozpoutali rozzuření plantážníci v zemi ozbrojený puč, k ním se přidali republikáni a nakonec zvítězili. Brazílie se stala republikou. Ale plantážníkům se již nikdy nepodařilo otroctví obnovit a tak jim nezbývalo nic jiného, nežli domorodým pracovníkům, bývalým otrokům, platit odpovídající mzdu za práci. Ale velmi mnoho plantáží zaniklo. Plantážníci prostě nesehnali dost lidí. Mnoho propuštěných otroků se na místo dřiny na plantáži, byť již za mzdu, raději vydalo zpět do svých vesnic, kde byl život mnohem lehčí a příjemnější. A tímto faktem také končí povídání o otroctví v Jižní Americe. A dostávám se k dalšímu kontinentu, k Ázii. I zde od starověku panoval otrokářský řád, ale také, jak si chybí, písemné doklady. A tak jediným relevantním dokladem o otrokářství fází jsou zápisky řeckého geografa a cestovatele Megasténa, který žil pravděpodobně v letech 350 až 290 před naším letopočtem a který navštívil dnešní Indii a psal ve svých zápiscích i o otrocích. A právě podle tohoto řeka víme, že pravděpodobně prvním vládcem, který se zabýval otroctvím, byl Ashoka, z Mauriovské říše. Tato říše byla vůbec první říši v Indii, které se podařilo, zásluhou jejich vládců samozřejmě, sjednotit takřka celý indický subkontinent. Tato Mauriovská říše trvala zhruba mezi lety 322 až 185 před naším letopočtem. Říši fakticky založil a nebral si s jednotlivými národnostmi, které si podmanil vůbec žádné servítky, Chandra Gaupta -ma Maurya, kterému se za významné pomoci svého rádce Kautilya podařilo svrhnout dosud vládnoucí dynastii Nandovců a chopit se moci. Nejprve brutálně sjednotil a ovládl severní Indii a poté svou říši rozšiřoval i do jižnějších oblastí. A právě o zakladaty veliké indické říše dědovi vládce a psal řecký geograf a etnograf a zmiňoval se i o tom, že Chandra Gupta Maurya při svých válečných výbojích na podmanění stále většího území využíval i otroky jako voják. Slíbil jim totiž, že po vítězné válce budou prohlášeni za svobodné muže, a to včetně jejich žen, též otrokyň a jejich dětí. <kým> Není proto divu, že se mu do armády hlásilo velké množství otroků, protože síla Chandra Guptovi armády byla tak veliká a armáda tak početná, že otroci zcela právem předpokládali, že bitvy budou vítězné. Vnuk zakladatele říše Ašoka byl třetím vládcem této obrovské říše. A za jeho panování dosáhla mauryovská říše svého vrcholu. Šám až Aš, sám Ašóka se narodil kolem roku 304 a zemřel roku 320 eh, 232 před naším letopočtem. Není proto divu, že historikové řadí Aśoku jako jednoho z nejvýznamnějších vládců v dějinách Indie, a navíc byl buddhista, který toto náboženství panující ve větší části Indie dodnes, Rozšířil napříč celým indickým subkontinentem, ale i mimo něj. Například jeho zásluhou, jako mocného a vlivného souseda, se buddhismus ujal a rozšířil třeba na dnešní Sri Lance. A Ašoka to dělal stejně, jako o mnoho set let později, šířili misionáři křesťanství. Vysílal totiž do okrajových částí říše, ale i za její hranice, buddhistické misionáře kteří jakmile prosadili nový směr náboženství, museli tuto zprávu vytesat do hraničních kamenů nebo skal. A tak například dnešní historikové a archeologové mohli poměrně přesně určit, odkud a kam až tato říše sahala právě podle těchto hraničních kamenů a vytesaných zpráv. Pokud by si někdo myslel, že buddhista Ašoka byl stejně vstřícný, jak toto náboženství, jak jako toto náboženství učí, krutě by se mýlil. On totiž přistoupil na bodhismus až v závěru života. Velmi kruté činy, kterými dobýval cizí území a upevňoval svou moc, mu vynesla přezdívku Čant Ašoka, což znamenalo Ašoka strašný. Jako důkaz, že tato přezdívka byla opodstatněná, svědčí i to, že nebyl u svého otce oblíbený. Byl prý nevzhledný, pokroucený a zlý. Jeho otec jmenoval se Bindusára, ustanovil jako svého nástupce jiného syna, Susíma. Ten taky nebyl u lidu příliš oblíben, stejně jako Ašoka. Ale Ašoka chtěl vládu stůj co stůj a tak nechal svého bratra zavraždit, stejně jako všechny ostatní bratry a příbuzné, a to i ty, které se jeho otci narodili jako levobočci s mnoha koukubínami a právo na vládu neměli. Údajně se mělo jednat o 99 zavražděných pokrevních příbuzných a První skutečně doloženou historickou událostí, že toto se všechno říká z legend, z Ašokova života, je však vojenské tažení proti Kalinze. tento tédejší státní útvar Kalinga se nacházel ve východní části indického subkontinentu, v dnešní oblasti indického státu Uríša. Tato oblast byla klíčovou pro obchodní stezky na jich, které byly pro stát velice důležité. A jak tuto oblast Ašoka strašný dovýval? Svědčí o tom dodnes zachovaný nápis na skalní straně v této oblasti. Píše se tam doslova, v překladu samozřejmě. Když byl bohum milý král Priadaršin pomazán, osm let byla dobyta Kalinga půl druhého sta tisíc lidí bylo odvlečeno do otroctví. Sta a sta tisíce tam byly zabity a mnohokrát více jich pak zahynulo. Nyní, potom, když byla dobyta Kalinga, se Bohum milí, horlivě snaží o provozování dármy. Tak Bohum milí lituje, že dobil Kalingu. Konec citátu. A šoka aby před svým lidem vypadal lépe, nechal si dát a nutil používat přezdívku nebo druhé jméno Priadaršin, což znamenalo v překladu něco jako skýtající milý pohled. Paradox, že? Každý, o kom se dozvěděl, že jej pomenoval jménem Ašouka Strašný, nepřežil další den a smrt prý byla velmi krýznivá. A slovo dharma? tak to je pochází ze sanskrtu a znamená něco jako naplnění daného osudu. Lze si tento pojem vykládat jako snaha o odčinění křivt, kterých se ten, kdo ji provozuje, dopustil. Tato bitva byla skutečně velmi krvavá, jak vyplynulo ze 13. skálního nápisu v oblasti Kalingy. A po ní, když v ní tekly skutečné potoky krve, a nese se nářek tisíců lidí odvlékajících do otroctví, teprve tehdy přijal Ašoka buddhismus a stal se zastáncem jednoho z klíčových princiznů buddhistu, buddhismu, Ahinsa. Ahinsa znamená nenásilí a tím se buddhismus, buddhismus do dneska říš, je, v podstatě ší, je, řídí. Pořád je to paradox, jo? Od člověka, jehož ruce byly od počátku vlády, tak potřísněný krví, že nějaké pokání nemohlo nikdy jeho vinu smazat. Ale tak to ostatně chodí i dodnes. I přesto, že se stal buddhistou, tedy vyznával hnutí ahinsa, tedy nenásilí, nezakázal ve své říši otroctví, ale naopak jej podporoval. A sám si, a to prosím jako buddhista, vybíral na 200 panen, do svého harému. A jakmile již nebyli panami, většinou se jednalo o dívenky ve věku osmi let, kdy ztratili panenství právě a šokou strašným, tak se jich zbavoval. Prodával je dalším velmožům, těm svým podřízeným. A pokud některá z těchto otroků děvčátek nebyla prodána, tak byla zbytečná a jako zbytečná byla zabita. A tento člověk se ve stáří, když mu tělesné radovánky nic neříkali, stal nakonec prý dokonce buddhistickým mnichem. Ani tehdy byl sice mnichem, ale i vládcem, však neučinil pro otroky v Indii nic, aby tak dostal svému svatému postoj. Další informace o otroctví v Ázii se mi nepodařilo zjistit. Možná jsem hledal na špatných stránkách, možná jsem hledal špatné podklady, ale fakta o Ašókovi vypovídají, že v této době panovalo otroctví jako zcela běžná záležitost po celém azijském kontinentu. A tak se přesuneme zase jinam. Přesuneme se do jedné z nejvýše otrokářských říší do Osmanské říše. Ale tam se přesuneme na dvakrát, protože na závěr tohoto cyklu si budeme povídat ještě o otroctví ve Spojených státech. A tam Právě hráli velkou roli arabští, tedy osmanští i turečtí, ale především ostatní arabští otrokáři. Ale nyní jsme v osmanské říši. Někdy byla též nazývána otomanskou říší, což byl výraz běžný v dřívějších dobách, ale u nás se používá osmanská říše. A je známá spíše také jako Turecká říše. A byla to jedna z největších a nejmocnějších říší v prostoru kolem Středozemního moře. Tato veliká a mocná říše existovala od roku 1299 až do roku 1922. Po celou dobu své existence zahrnovala obrovské území od Malé Ázie přes celý Balkán Černomoří blízký a střední východ až po severní Afriku. Říše byla založena z minovaného roku v severozápadní Anatolii, která byla původně celá křesťanská, byl tam pravoslavné křesťanství, ale během dobí ji dobili muslimové. Svou osmanskou vzí říši založili ve městě Sögyd, což je dnešní provincie Bilečik v Turecku. Říši založil ogudský kmenový vůdce Osman, Oguzové, byli raně středověkou historickou kmenovou konfederací turkických národností ve Střední Azii a zakladatel Osman I., po kterém se celá říše pojmenovala, byl jeden z hlavních kmenových vůdců právě Oghuzů. Pravděpodobně se narodil okolo roku 1258 a zemřel buď v roce 1323, anebo o rok později, tedy 1324. Přesné datum narození i úmrtí z historických pramenů známé není. Archaicky byl též nazýván Otomanem I. Ale toto jméno bylo postupně nahrazeno Osmanem a byl to on, kdo založil Osmanskou dynastii. Osman I. zpočátku ovládal jen malý státeček, něco jako u nás bylo knížectví. Ale později se během staletí z tohoto státečku, tedy knížectví, vytvořila světová říše, která se rozpadla až delší dobu po konci první světové války. Tehdy padl sultanát jako státní zřízení a vznikla Turecká republika. Ta po pádu vznikla až v roce 1923. A teprve o rok později padl i chalífa. To znamená vláda kněží chalífů. Ta pavláta, vláda z nebo řekl bych šlechty. Jakmile si Osman I. zajistil vládu, okamžitě začal expandovat především na území Byzantského císařství. A v rozšiřování území pokračovali i jeho následníci, především naprosto nevídanou krutostí, bezcitností a nelítností vůči nepřátelům, ale později i ke svým násilným nuceným vazalům. Od počátku 16. století Měla Osmanská říše zcela fundamentální islámský charakter božího státu, ve kterém vládla tvrdou rukou dynastie Osmanovců a za pomocí zákonu šaria. Žádné jiné zákony neexistovaly. Na vrcholu své moci a síly byla Osmanská říše během konce 16. a začátkem 17. století za vlády největšího a nejmocnějšího sultána. Osmanské historie Sulejmana I. Byla to mnohonárodní a mnohojazyčná říše, která ovládala většinu jihovýchodní Evropy, část střední Evropy, dále pak západní Azii, ale i velkou část východní Evropy, severní Afriky a zcela tato říše ovládla africký roh. Jak to však u velkých říší bývá? Po smrti velikého vůdce nastává úpadek. Tento jev známe už od obrovské říše Alexandra Makarenského Velikého přes starověký Egypt či Žímské impérium a postihlo to i osmanskou říši. Nebylo to sice zpočátku vidět. Evropa úpadech spozorovala až po celé řadě porážek osmanských vojsk, která byla z počátku válečních taření prakticky neporazitelná. Postupně se však evropští vojevůci s muslimskými Turky naučili bojovat, a hlavní zásluhu na otočení vývoje válek měl však rychlý vývoj evropských zbrojních manufaktur a tím pádem mnohem lepší a výkonnější zbraně. Těžké zrcující porážky v mnoha bitvách, podrobně jsem o turecké invazi hovořil v cyklu dějiny válečnictví, největší bitvy historie, tak nakonec vedly k přistoupení k reformám a obča osmané ztratili mnoho svého území, kde postupně vzniklo několik států. Osmanská říše se vinou své expanzivní válečné politiky dostala prakticky do diplomatické izolace. Zkrátka se z Turky nechtěl vůbec nikdo bavit, i když vznikla Turecká republika. A z této situace velmi neblahé pro rozvoj země a pro obchod, kam se nedostávalo mnoho evropských vynálezů a Osmanská říše prakticky zaostávala za Evropou, tak právě kvůli tomu, aby Turci unikli, uzavřeli počátkem 20. století spojeneckou smlouvu, s nastupujícím velkým státem a jeho expanzivní politikou. Samozřejmě s Německem. A také Osmanská říše vstoupila do první světové války na straně Německa. Zároveň však musela bojovat na dvou frontách. Ta jedna, válečná, byla jasná. Za to se otevřela i skrytá druhá fronta. Uvnitř. Vnitřní. Uvnitř mnohonárodní říše. Bohužel se především porobení arabové v provinciích, jejich světa, ale také zvedali hlavu mnohé národy křesťanů, aby se jí zbavili jíha podřízenosti. A právě v tomto období Turci páchali neuvěřitelná zvěr. Začali uplatňovat naprostou genocinu armédů, arménů, kteří na současném tureckém území, území žili po staletí, protože to u Turci dobili to arménské území. Turci je vyhnali na pochod smrti, při kterém zahynulo na milion lidí. A další arméni pak byli povražděni na tureckém území, takže je totálně zlikvidovali. Genocida. Podobně se chovali, i když už nikoliv v tak ohromné množství, i k ponským řekům a Asiřanům. Prostě muslimským Turkům bylo a stále je násilí vrozeno. Po první válce a porážce Turku došlo k následné okupaci tureckého území vítěznými mocnostmi, Což nakonec vedlo k rozdělení původního území Osmanské říše, ke ztrátám mnoha dalších území a v takto okreštěné podobě pak vznikla Turecká republika. Dnes však zásluhou psychopatické osobnosti a zločince Erduana usiluje tento stát, především jeho vůdce, o opětovné obnovení někdejší veliké Osmanské říše a neváhá k tomu účelu používat i propagandou náhončích, zblblých afrických a arabských migrantů, kteří jsou totálně zblblí těmi neziskovkáři, kteří jim slibují tady v Evropě všechno možné i nemožné. To je slova ráj na zemi. A nyní po krátké historice odbočce, to, abychom věděli, o kom je řeč, se vrátím k otroctví v osmanské říši. Ale ještě předtím se přece jenom musím na chvilku vrátit do dávnější historie, i, kdy, i, když i v ní se otroctví u muslimů těšilo velkého zájmu. Jedná se o Krym. Tam za doby největšího rozmachu a rozkvětu osmanské říše byl tatarský stát. Jmenoval se Krymský chanát. A nebyl sám. Na území Ruska a současného Kazachstánu se rozkládal ve středověku další státní útvar. Byla to Nogajská horda, což byla turko-tatarská konfederace, která vznikla koncem 14. století po rozpadu chanátu Zlatá horda. Obyvatelé dnes jsou označováni jako Nogajci. Vznikli sloučením dvou etnických skupin, a to turkických Kipčaků a Mongolů, kteří ovšem Kipčaky zcela ovládli. Tento státní útvar byl pojmenován po chánu Nogajovi. Ten zemřel roku 1299 a byl kdysi spoluvládcem Zlaté hordy. Mimochodem, byl to prapravnuk Džingischána. A ten po zániku Zlaté hordy a jejím rozporu na mnoho malých chanátů se usadil právě na zmiňovaném území a sjednotil oba kmeny. Historikové však soudí, že skutečným zakladatelem Nogajské hordy byl až pozdější vojevůdce Edigej, který ji vládl od roku 1400 do roku 1410 a v podstatě ji rozšířil na to pozdější, pozdější, území. A právě Nogajci spolu s krymskými Tatary doslova deptali ruský venkov při nájezdech a lovech lidí pro jejich zotročení. Krymský chanát vznikl jako vyústění dlouhého působení Tatarů na Krymu, jich se ruští carové nedokázali zbavit vojensky ani diplomaticky. Největší rozkvět krymského chanátu trval od roku 1441, do roku 1783 a rozkládal se jednak na celém území poloostrova Krym, ale také okolo pobřeží Azovského moře, severního pobřeží Černého moře a území dnešní Kubáně, tedy mezi ústím Dunaje a Dněprem. Založil jej první vládce krymských Tatarů Hadži Grej I a založil tak Grejskou dynastii. v roce 1475 se stal Chanát oficiálně vazalem Osmanské říše, ale i v rámci této říše si zachoval přece jenom jakous takous autonomii. Po rusko-turecké válce, kterou turci prohráli, a na základě mírové smlouvy v roce 1774 se Osmané Krymu vzdali. A v roce 1783 Krymský kanát anektovalo Rusko a vytvořilo na jeho území tedy na Krymu a okolí tzv. Tavrickou gubernii. Krymský chanát, tak byl nejdéle existující státní útvar z následnických států po rozpadu Zlaté hordy. Tak tolik jen k historii. A my se opět vrátíme k popisování průběhu otrovství v Osmanské říši, ale to až v další části tohoto cyklu a opět až příští neděli.